Tak, každopádně chlapi, já se půjdu zahrát Counter-Strike dneska, uvidíme, jak zafungoval anti-cheat. Webkamera. Tak, jaký dáme mapy? Určitě nedáme mapu Ancient, to vím určitě. A asi to zapneme takhle, let's go. Inferno mapa. Budeme se chovat trošku family friendly. Ne, nebudeme se vůbec chovat family friendly, prostě rozsekáme. Slepice. To půjde dneska, chlapi. Cítím to v kostech, že to dneska půjde, honstre. Hello. Hello. Jdu za oranžovým, má bombu. To vypadá jako normální kompet, dámy a pánové. Vůbec sice nestane. Hezky za skoku jsem mu dal hlavu. Hezky. Já jdem scoutku na mid. Já mu dal hlavu za skoku glockem. To se mi ještě nikdy nestalo, ty vole. Dík za flash, chlapi. Byl luxusní. Dobrý, dostal ode mě trošičku. Tak kam jdeme? Uhuhu. 3, 2 asisty a jeden ten, jo? Měl nějakou zbraň? Ne. Oni šli eko, tak nic. Ještě si vezmu scoutka, jak si koupím vipo hned, schválně, jen tak, ze srandy. Dneska budu vypař. Hezké. Hezké. O, AKčko na zemi, beru. O, dostal hlavu přes stěnu, OK. Já dostanu report za cheaty normálně. Jak odletěl. Jak odletěl do vesmíru, cápek. Jeden dead. Ten kdo není. Plentuji. Chleba, chleba, chleba. Kamo. Prosím, report me. To je ta hra Deadlock, ta dělá divy. Kamo, ty zápci jsou nějaký úplně divný, tyjo. Oni hrajou tak zvláštně, jako já. Jako já hraju. To je celý tým mě, koukej, všichni mají stejný ping. Až na mě teda, mám 50, no vole, tak. U něj. Tak. Je tam napravo! Tak kam jdeme teda? Počkám, jestli umřeš ty nebo oni. Pak si vyberu. Tam jeden umřel, takže jdu s tebou. Hezky. Dole nikdo není pod tebou. Tady u mě. Běží. Hezky. Hezké kroky jsem slyšela. O, oh, má scoutku cápek. A už nemá scoutku cápek. Hezké. Ty vole. Já mu nic neupral, jo? To zastřelil přímo do něj. No, jsem skoro mrtvej. Asi jsme im arš, tak říkajíc. Tohle, že já vždycky dostanu. Kamo, taky jsem vystřelil! To se nepočítá, nebo co? Tak jo, let's go. Musíme USP.
na Bčko. Stanou tolik hlav, to budou koukat. Eventually. Decoy deploy. Ty vole! Ne, jasno! Kamo, že jich tam je. To nejde, kamo, že je tolik. Jsi mi nahitovaný. Hezky ho uspal. Kamo, já jsem trefil 3 z 5, jo. No to já jsem být lepší, bohužel. Ale zkusíme MP9, bylo to nerfnutý, ale tak. Zkusíme to. Se pušil. Dopušovali. Možná jdou na Ačko, nevím, no, je to takový zmatečný, bych řekl. Tak jdou, no. Aaaa, on už čekal tady, ty vole, já jsem se posral. Čum to bude Ačko? Neslyšíš bombu, kámo? Jo. Kamo? Já ti nechci nic říkat, ale je to Ačko. Tady tě zase zabije jako mě, koukej, hele. Tady je mrtvola. On tu shit. On tu shit. Zase ten samej ho zabil. Co vyzkoušíme? Dáme brokovnici a půjdu do apartu. Bez sranda. Brokovnice style. Vypadá to, že bychom to měli vyhrát čistě teoreticky, ale čistě neteoreticky to taky můžeme prohrát. Ty vole, že jich tady je, kámo. On mě zabil přes stěnu, regulérně. Co to je? Kámo, to jsou instantní píky, jako. Já bych se schoval, pane chleba. GG? Jdou to, čím vyhraje, jak se říká. Ještě jeden zápas a já si prostě musím dělat tu bednu, chlapi, jako nejde nic. Potřebuju bednu, potřebuju prostě bedničku. A co na mě usměje štěstě dá. Tak. Tak jedem, chlapi. To bude super hra, já už to cítím. Cítím to v kostce.